Hradečáka tady máme, tak Vašku, ty jsi Hradečák. Ano, tak tobě teď pustím ještě jednou ten gól Daniela Vašulína, protože asi teď nejde o to, že Hradec hrál se Sláví, ale i když hraje s někým jiným, tak fandíš Hradci? Fandím samozřejmě Hradci, no to byla jediná radost toho víkendu dnešního. Tohle toho. To jako Šmíca měl radost, když nás porazil Liberec. A vnímáš Hradec, že by tu sezonu mohl zopakovat, kdy nakonec skončil na 6. místě, byl v té skupině o titul? Proč ne? Proč jako ne? Hráli zase velmi soustředěně, dobře a takhle nutno říct, že nejenom dobře bránili a důsledně, ale hráli i dobře dopředu. A dostávali se docela do dobrých šancí a ty proměnili, nebo tu jednu aspoň, tuhle zásadní, když tam teda musím říct, že slavistický stopeři udělali šílenou minelu, jako nechali tam borce zpracovat si placírkou dlouhý balón. A to je tak fotbalový, pojď se na to ještě jednou, to je krásně zalepený. No to já vím, ne, ale... dozadu, nedáš to dozadu, najednou se otočíš s tím balónem a jdeš na branku, frajer ti vedle, to je tak krásně. Já vím, úplně tam, rozpíváš tady. Přesně, když toto chci vidět, zpracuješ to, to podívej ještě jednou. Pusťte mu to ještě jednou. Ale ty dva ale chápu, jsou že... tam nahraný. Jako ale chápu, že ty dva ho mají dorazit, ale je to hezky, jak to zpracuje. Stačí jeden. Fantastický, akorát ten Mandous to měl chytit. Tady, teď se dívej, podívej se. Kureš, vy jste čura. Letí to. Podívej se, jak dlouho to letí. Je to těžký, já vím. Já chválím Hradec, prostě dobrý, no, ale taky. Chápu, že Slávě dorazí, všechno rozumím. Ty dva stopeři musí dostat oba dva pokutu. Jako ale od toho ten pořad tady je, že ne každý mě rozumí. Ne každý souhlasí s Janem Kodešem, že za všechny góly může golman. Ale on to štrychnul, mohl to vykopnout. Jel to vykopnout. Říká se, ty si golman sáhne, že to si se to dalo chytat. Ano. Říká se, že když si golman sáhne na míč, že to mohlo, že se to dá chytat. No, to nevím. Říkají golmani. To ještě, že jsme říkají golmani. Ale tohle bylo těžké. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.